Máš velkou radost, tak si povyskoč. Máš velkou radost, tak si povyskoč. Ty máš velkou radost, tak si zase sedni. Když máš velkou radost, tak se zataví za uši. Máš velkou radost, tak na mě vyplásni jazyk. Když máš velkou radost a velkou radost, tak si vezmi jednu ručičku, buď to pravou nebo levou, to je jedno. Pěkně se pohled a udělej si malá, jste úžasní. A já vás beru za herce, prýma, zapeskáme. Takže jsme říkali co? Budeme mít dvě pohádky. Jednu vám zahraju já, jo. A tu druhou si zahrajeme si dobře, takže začneme pohádkou o jedné princezie, která se jmenovala Violka. Je tady nějaká holčička, která se jmenuje Violka? Nemáme. Není. To nevadí. Tak se pořádně dívejte. Tak. Můžeme začít. Poslouchejte příběh náš o tom, co se může stát. Paradajská omáčka. Byla jedna princezna, říkali Violka. Paradajská omáčka. No ano, byla jedna princezna. Ta se jmenovala Violka. A ta princezna bydlela tady v tomto království. Tady v tom. Podívejte se, jaký mám krásný zámek. Violko, ahoj babičko, ahoj děti. To jsem ráda, že jste se přišli za mnou podívat. Já mám totiž krásný zámek a taky mám krásnou zahradu. No vidíte, já jsem vám zapomněla říct, že Violka je princeznička, co krásně voní. A víte proč? Protože ona totiž pracuje na zahradě a pěstuje kvítečka a pěstuje ještě třeba zeleninu taky. Violko, podám ukázat tu svoji krásnou zahradu. Tak se pojďme podívat. Danenky, vidíš, tady mám tulipánky a tady mám narcisky a tady mám růže. Violko, a co to máš tady? To je obrovské, co to je? To vypadá jako nějaký velký růst. No, to mi narostlo takový veliký růst hrachu. A z ničeho nic se najednou ozval. Pomoc! Volá tady někdo o pomoc. Pomoc, ochraňte mě! Danenky, tady někdo volá o pomoc. A to vypadá, že je to tady z toho losku. Halo, kdo je tam? To jsem já, přítelku Lírášek, zachraňte mě. Danenky, tam je skřítek. Já se trochu bojím. Skřítku, co tam děláš? Já jsem tam se narodil a nemůžu vylézt, protože jsem moc veliký. Danenky, co budeme dělat? Víš co? Já ho zachráním. Ty se tady, princezničko, pěkně, sedni a dívej se. Ty máš malé ručičky, ale já mám velké. Tak počkej, já tě zachráním. Nepojď. Ona mě vytáhněte. No, to jsem teda celý pomačkaný. Ahoj, kdo ty jsi?
Já jsem skřítek kvůli hrášek. Já děkuji ti, babičko, že jsi mě zachránila. No, ahoj skřítku. A ty jsi kdo? Já jsem princezna Violka. Já jsem skřítek kvůli hrášek. Tě velmi mě těší. A já jsem pohádková babička. Tak. A od té doby skřítek byl kamarád s princeznou Violkou. No, jistě, já ti budu se vším pomáhat. Víš, na zahradě budeme pracovat a potom si budeme jenom a jenom hrát. A bylo to tak. Od té doby to prostě bylo tak. Skřítek kvůli hrášek pomáhal princezně. A potom si hráli a hráli a hráli. Ale jednou přišel skřítek si lehnout po obědě do svého hruzku. A princeznička si šla odpočinout. Třeba tady si jít, ne? Tak, si šla odpočinout. Se stalo něco strašlivého. Totiž v sousedním království bydleli dva draci. Jeden se jmenoval Bum, to jsem já, a jeden se jmenoval Bác. A ti draci byli totiž strašně, ale strašně masní. Já mám takovej hlad, že se mi jazyk lepí na nozdry. Ne. Já bych si něco dal, nějakou holku bych si něco. Já bych si holku, já chci holku, dejte mi holku. Tady žádný holky nejsou. Ty chceš holku? A co chceš dát? A chtěl by to nějakou větší holku. Princeznu. Princeznu, musíme princeznu. Jo, neseženeme princeznu. Vedle v království mají princeznu. Zaletíme tam a řekneme, že chceme princeznu, nebo jim spálíme zámek. Ty myslíš tu, co voní po těch kytičkách? Ježiš, tak bude to dáme si jí na bazalce, ona ji tam má. Princezna Violka. No, nebo tak nějak. Nebo Violka, to je jedno, až ji sníme, tak je to úplně chutná. Tak letíme. Tam musím být. Au. Díru musíme udělat větší. Viděli jste to? Draci rozletěli a zpívali si přitom písničku. Poslouchejte jakou. Já jsem drak, umím se mračit jako mrak. Já jsem drak, umím se mračit jako mrak. Jej mám princezničku a já taky princezničku. Já se mám, já už si všechno zbavám sám. Já jsem všechno už jsem si dal pochepán. Jej mám princezničku a já taky princezničku. Já se mám, já si všechno zbavám sám. A protože ti draci byli takové poplety, tak jim trvalo, než vůbec přiletěli. Ne, tady byla ta babička. Tam je princezna! Tu chci s ní! A jak ji dostaneme? Hele. Moment, mám nápad. Princezna tady není, no. Mám nápad. Ona je prý strašně hodná a všem pomáhá. Co kdyby jsme řekli, že jsme se ztratili? Tak jdi, já tady neriskuju. No jo, ale to potom. Ta nebude dobrá, to bude šlachovitá.